Helváty, mnohdy podceňovaná část Ústí nad Orlicí, která toho má ale hodně co nabídnout. My tady pro vás máme byt 2+1, ale ještě než vám ho ukážeme, pojďte se podívat, co všechno je v jeho okolí. Autobusová zastávka, 50 metrů. Pošta, 120 metrů. Konzum, 190 metrů. Školka, 350 metrů. Měšťanský pivovar, 450 metrů. Základní škola, 600 metrů. Vlakové nádraží, 1 km. A hřiště, 350 metrů. A to není vše. Je tu totiž obrovský klid a 700 metrů od bytu začíná tenhle ten les, kam se můžete chodit vyčistit hlavu anebo na houby. Ale pojďme už na to hlavně. Byt se nachází v poctivém bytovém domě, zasazeném do rodinné zástavby. Rozkládá se na podlahové ploše 59 metrů čtverečních a náleží k němu 3 sklepy o celkové velikosti 10 metrů čtverečních. Byt může být rovnou k nastěhování, ale myslím si, že si ho budete chtít upravit dle vlastních představ. Může vám také posloužit jako investice, jelikož je aktuálně obsazen spolehlivými nájemníky. Pokoje jsou orientované na jihozápad, zatímco kuchyň a koupelna na severovýchod. Nedostatek světla vám tedy v bytě určitě nehrozí. V bytě se topí elektřinou, ale plyn je do domu také zaveden. Zároveň jsou zde krbová kamna. Bytu náleží také podíl na této zahradě kolem celého domu. A vy se tak můžete pustit třeba do zahradničení. Budu se těšit na prohlídce. Mějte se fajn.